Ještě se podíváme na Petra Čecha, který se objevil naskok v České republice a zabubnoval si s kapelou No Name. Bylo to na večírku O2 mimochodem, jo. A je vidět, přijde mi to, že jde mu všechno, na co sáhne. Jo, je to zvláštní, zajímavý. Petra shodou okolností znám z reprezentace, zažil jsem ho tam a hrozně inteligentní člověk, super kluk a chytá vlastně i hokej, že jo, dělá brankaře, takže on má jako specifický tyhle tu kulturu, sporty a vidíš, že jenom, je všestranej, no. Ty si třeba zabubnuješ na jedné takové akci, která se chystá 8. a 9. března. Mluvíme tady o tom asi naposled. Je to O2, Univerzum, Tiki Taka Live. Jo? Ježiš. Dvakrát show. A musíme říct, že ta první vyprodáno za 3 dny a ta druhá vyprodáno asi za 3 týdny. Zbývá teď posledních 100 vstupenek zhruba. A Šmíca kroutí hlavou, pořád tomu nevěří, že se to děje. No, nevěřím, ale spíš se bojím, co tam budeme předvádět. To já taky. Musíme takovýho jako 7. března si to musíme říct. Přesně tak, my jsme to hodili do placu a mysleli jsme, že to nebude, že to zrušíme. A teď jsme v prdeli. Musíme si na to pořádně připravit. A Jakube, máš nějakou radu pro nás, jako to máme pojmout? Ne, vůbec. Vůbec, jo? Bude to, bude to průser? Bude. Ne, bude to super, ne? Bude to super průser. Já tady cítím velkou ješitnost, když se to objevilo, že tam hledal to svým jméno. Přesně tak, jako bylo tam já. Takže jsem já. Ty budeš až v dalším vydání, to bude O2 Arena. Fakt jo. No. A, to, a co Wembley? Já to sklidím. To bude třetí. Ale když jsme to dávali dohromady, tak prý, když jsme jako viděli, jako za kolik by si byl k dispozici, tak jsme řekli, to musíme bez něj. No. Jsi moc drahý. Ale já to samozřejmě sklidím, přátelé, scénář je luxusní už teď. Chytáme to, ať je to vychytané. Ty jsi viděl nějaký scénář? No od tebe ne, vole. Aha, no tak jo. My to tajíme? Ne, já to neřeknu, ale jako no, víme, ne, netajíme, nad čím přemýšlíme a ano. Bude to jako... Kdo tam bude, tak neprohloupí. Tiki Taka, budeš tam? Live. Máš čas, tak se... Tak ještě uvidíme. Ještě stolísku tam je, tak jo. Je vidět, že o tom přemýšlíš pořád. Jo. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.